U stavu s očistým počtem fotonů nelze pochopitelně štěpení sledovat na takové veličině, jako je třeba střední pole, protože to je samozřejmě rovno nule. Nicméně můžeme sledovat střední hodnotu kvadrátu pole, tedy šum. Takže teďka se budeme zabývat štěpením šumu a můžeme se rovnou podle toho návodu, který jsme si vlastně udělali v předchozím videu, zeptat na to, jak vypadá šum třeba na lícové straně toho zrcátka. Zase to tady popíšu, zrcátko, strana 1, strana 2 a nás zajímá N1 s čarou. Tak N1 s čarou, to je šum po odrazu na té levé straně nebo na lícu zrcátka. Tak, tohle je tedy DE1 s čarou chý na druhou, to je ta variance, podle definice to je tedy psí, to je stav světla, a tady bude A1 s čarou E na minus I chý plus A1 s čarou kříž E na I chý a tohle to na druhou. Tak jak jsme si v tomhle tady v naší přednášce zavedli E, tak nám tady chybí taková ta jedna polovina, která se často vyskytuje, takže nám to bude chybět jakási jedna čtvrtina oproti některým verzím téhle úlohy. Tak, teď zase A, zase tohle to bude případ, psí bude psí z předchozího videa, to znamená, tady bude A1 kreační operátor působící na vakuum, který už víme, jak se rozepíše v těch čárkovaných veličinách, takže my tady dostaneme vakuum a teď by tady mělo být psí, takže tady bude R A1 s čarou plus TA2 s čarou. Tady teďka musí být tahle ta mocnina. A1 s čarou kříž E na I chý na druhou. Tady bude RA1 s čarou kříž plus TA2 s čarou kříž. Závorka uzavřít a vakuum. Tak a tohleto zase můžeme prozkoumat, který případ povede na nenulový příspěvek a bude jich tam jenom několik málo, musí tam být vždycky sudý počet A kříž i A, jinak bychom se, a navíc ve správném pořadí, jinak se nenulového příspěvku nedobereme, no a ale výsledek tedy celkově tady napíšeme, spočítá se snadno za cvičení. A v našem normování nebo v našich jednotkách je to 2x R na druhou plus 1. Tak, obdobně šum na rubové straně bychom dostali stejným způsobem šum na rubové straně, což je na straně 2, tam bychom dostali N2 s čarou, byla by to variance pole čárkovaného 2 a dostali bychom 2, já to tady napíšu bílé 2, T na druhou plus 1. Tak, když sečteme šum za zrcátkem a před zrcátkem, takže součet šumu, dostaneme zajímavou věc, a teda N1 s čarou plus N2 s čarou je takhle 2x T na druhou plus R na druhou, což víme, že je 1 plus 2, takže dostaneme hodnotu 4. Taková zajímavá hodnota. Tak, teď by bylo zajímavé se podívat, jak se nám vlastně vyvinula ta hodnota v důsledku toho štěpení. Že? My si můžeme úplně stejně tak spočítat případ
N1 plus N2, což by bylo jaksi to, co dostáváme před štěpením. No a tam bychom měli mít někde na té straně N2 pouze vakuový šum, takže tady tohle to by měl být šum vakua. No a vakuový šum nám vždycky vycházel, že je 1. To se uvěří snadným výpočtem. Podívejme se tedy teď, kolik dělá to N1. Kolik dělá to N1, to znamená N pocházející ze stavu, z takového toho stavu psí A1 kříž působící na vakuum. Takže tady máme vakuum A1, to je hermitovsky sdružený příspěvek tady odsud, a teďka tady máme, teď tu máme zase tuhletu veličinu, ve které se tedy zbavíme takových těch případů, kde se vyskytují dvě chy, to znamená rovnou tady můžeme psát, jak bychom objevili, kdybychom si počítali rovnou ty předchozí výsledky, můžeme si sem napsat kreační a nihlační operátory, takové ty případy, kde se nám vyžere fáze, a tady zase máme A1 kříž a působící na vakuum, tak to se rovná, to přecházíme odsud sem, poměrně snadnými úpravami dostaneme, že to je vakuum, a teď tady bude A1 kříž, tak to je odsud sem, sem a sem, a ten druhý příspěvek je A1 kříž, vakuum, tak a tohle to bude dávat 2, to je tady odsud. No a pak tady pouze provedeme komutační relace, dostaneme zase 2 a ještě případ s mínusem tedy a s jedničkou, takže to bude plus 2 minus 1 a dostáváme 4 minus 1, 3. Takže my jsme dostali tady 1, tady jsme dostali 3, na vstupu byla 3, výsledek je 4. Takže celkově máme N1 plus N2, jak bylo na vstupu 4, takže celkový šum se tím ideálním štěpením, uvažujeme ideální štěpení, se tím ideálním štěpením nikterak nezměnil.